Dobré ráno, je neděle a já jedu dál. Teda jsem udělala 4 body. Prvním z nich byl hrad Vyšehrad, druhý bylo Sedlo, tam jsem se vracela, jak jste viděli. Třetí bod byla Jánošíkova hospůdka, která už asi několik let nefunguje. A čtvrtý byla Rozhledna, kde jsem strávila noc. V noci lilo, fakt jako chcelo celou noc. Musela jsem se přesunout, protože do té Rozhledny trošku taky pršelo, tak jsem se posunula blíž ke zdi a bylo to dobrý. Hned u silnice je takovýhle posezení. Hned vedle je stojan na opravu kola. Je možný si ho i dofouknout. Prostě pecka. Ale největší bomba byla tady tahle studna. Jsem si říkala, že budu pumpovat. Ale žádná pumpovačka se nekonala. Stačí jenom takhle zmáčknout a super. Měla jsem si nohy, protože už jsem je měla jako prase, protože jsem jela bordelem, takže jsem je měla od hlíny a od kamení, takže jsem to krásně umyla.